Zároveň hodinky jsou jeden z mála šperků, co muži nosí. Další věc je za mě vzhled a jasně jako jsem trošku biased tady, ale za mě ty sportovní digitální hodinky vypadají všechny stejně, máte tam prostě nějaký gumový řemínek, ale vlastně je to taková černá krabička s nějakým displejem a i když je rozsvítíte, tak vypadají dost podobně, ty firmy se dost kopírujou, Samsung Watch, Apple Watch, tam už jako není tak velký rozdíl. Jasně můžete si dát jiný ciferník, ale furt to je jenom obrazovka. Ty mechanické hodinky mají extrémní rozmanitost. Jsou tu nějaký elegantní dress watches, zároveň takový robustní, mohutný potápěčský hodinky, které působí víc sportovně, ale pořád stylově. Jsou tu pilotní hodinky, field hodinky a nebo třeba skeleton hodinky, kde vidíte vlastně skrz a vidíte všechny ty součástky. Ať už si vyberete cokoliv, tak vždycky to je víc než jenom obrazovka. Zároveň hodinky jsou jeden z mála šperků, co muži nosí. Ženy mají kabelky, náušnice, prsteny a spoustu dalších šperků a doplňků, ale muži vlastně kromě prstenu nosí jenom hodinky a nějaký extra další šperky úplně ne.